to. Ježiši. Je, to je dobrý nápad. Hustý. Ježíš, co zas chce? Jezus. Nesu jídlo. Jo, konečně! Já ti pomůžu. Pomoz mi. Ne. Ježíš, co ty děláš? Pomoz mi. Pomoz mi. To nejde, ty To vole. nejde. A sakra. Ty vole, au. Vajíčka. A do prdele. Aua. Co teď? Nevím. No, nápad. Uklidíme do koše. Já vemu druhé vajíčko. Propíchám ho. A vyfouknu. To je blbý nápad. Ty prase! Ježíš, sorry. Tady máš. Auva, ještě mi hodí stolu. Panem jak zombie. Je, skořápka. Drani. No. Tak vem, další propícháme. Tak. A Dej to do sebe. Co sní to? Ježiši. Do prdele, to je hnusný. Ono se to hejbe. Yeah. Ty vole, kde jsem to zas? Jo, tady. Tady máš bordel. Tady máš takový bordel. Je, tady. O ty vole, to bylo štěstí. Už toho nedělám. Dáme do misky, nespadne a pěkně misku na stůl. Ty vole, to nejde. To máš tak zasekl, ty vole. Je. Ty vole. Ty vole, to je... Ty vole, vajíčko. Rychle vyhrál. Vajíčko, co je s tím? Sakra. Ne. Sakra. Jo, mám nápad. Co to asi bude? No jo, ty. Hele, já jsem na kukavici a... No, to je dobrý nápad. No, nasypeme. Tolik. Tak, ještě To zaliju byla vodou. sračka, tyjo. To je sračka. Tak, vezmeme hořák a bacha na oči. Trochu míň. Tak víc, no. Tak. To šenal. Sakra. Ty si jebák. Ještě jedno. To je hnus. Tak, a zkusíme fénem, jo, teda. Vypadá to pěkně. No, nevím. Dali jsme to. Ano. Pomoc! Moje ruce. Sakra. Jo, počkat. Au, to bolí. Ty blbče, to bolí, au. Ještě počkej, ještě zkusíme. Ty vole, to bolí, radši půjdu k doktorovi. Tak. Ty si mu. Co děláš, jeblotí? Sorry. Ježíš, kde je vajíčko? Vajíčko. Kde jsi, vajíčko? Vajíčko. Ježíš, au. Ty vole, Vajíčko. Ono je přisátý na stole. Hustý. No, já jdu domů. Otevř mi. No tak. Co to? Ježiši, sakra. Co teď? Jo, mám nápad. Dívej. Řezej. Tak, ještě sem. A teď se koukej. Bacha. Ty.
Ty jsi vůl. Chudák vajíčko. Jejda. Co to děláš? Mám napad. Je, díky. Trochu víc. Tak, pěkně. Tak. Ježišmar. No, tak je to lepší, než mít tam to. Co? Tak a teďka mám ještě nápad. Tak, jdi ke stolu. Tak a teďka si sedni. Ježíš, co to bude? Tak. Podívej, jaký jsem malíř, teď ti to ukážu. Tak, červenou. Odhodíme a jdeme se dívat, jak se kreslí vajíčko. Tak. Netlač. Tak. Sorry. Tak. Ano, tak je to pěkný. Tak ještě zepředu, tak. Teďka dáme ubrus. Tak. Doufám, že máš čistý. Tak. Ježiš, Dívej, pěkný, co? Ježiši. Dali jsme to opět. No dá. Tak a teď se můžeme dívat na televizi. Tady budu sedět jako do konce života.